Ahoj, já vás zdravím. Mám pro vás novinku 8, o které jste určitě všichni slyšeli. Je to od naší oblíbené české autorky Radky Třeštíkové. Většina z vás asi četla už Bábovky, což byl poslední titul a byl to vlastně bestseller u nás. A tentokrát Radka vydala detektivní příběh, který je tak trošku jiný. Je to vlastně o Míše, která byla postřelena v Ďáblickém háji a teďko se zjišťuje, kdo to udělal. V této knížce je hodně postav, na který vlastně si musíme zvyknout a musíme se v nich orientovat, ale styl Radky je velmi osobitý a myslím si, že se do toho nezamotáte. Že opravdu budete hodně v obraze, kdo je kdo a kdo ke komu patří. Radka tady vlastně zmiňuje nebo začíná od konce. Takže na začátku se všichni dozvíme, co se stalo a postupně v průběhu té knížky, kdy se ty příběhy jednotlivý začínají otvírat, tak zjišťujeme, kdo co udělal nebo neudělal. A hodně se tady skáče. Začátek, prostředek, začátek, konec. Ale to právě je to na tomto dobrý, protože vás to pořád nutí číst a je to takový ten hnací motor, který prostě chcete. V Bábovkách jsme měli hodně postav a tady, jak už jsem zmiňovala, jich je taky hodně. Co Radka opravdu umí, si myslím, je to, že má krásně ty postavy propletené. Že se různě můžou potkávat v různých situacích nebo třeba na ulici. A to vlastně vidíme i tady, i v téhleté knížce 8. Co k tomu víc říct? Pokud jste to četli, tak nám napište, jak se vám to líbilo. Pokud jste to nečetli, tak můžete si zakoupit u nás a budeme se těšit na vaše recenze, na vaše doporučení, na vaše názory a příště ahoj.